Udělal jsem už tolik chyb. Byla jen otázka času, kdy se tohle stane. Můj příběh začal teprve v roce 2011 s malým klukem, který trpěl fobii z lidí. Na základní škole jsem nebyl jako ostatní. Byl jsem tichý a stydlivý. A jediná možnost, která mi zbyla, byla tiše sledovat své okolí a vlastně jenom naslouchat tomu, co všechno musím udělat. Měl jsem ale u sebe lidi, kteří mi pomáhali a kterým jsem věřil. Mezi nimi byl i můj bývalý spolužák, který mi ukázal kouzlo YouTube. Ukázal mi, jak vše funguje a nabídl mi, ať s ním natočím první video. Byla to nová zkušenost, díky které jsem se později rozhodl začít sám. V ten okamžik jsem si ale uvědomil, že bych YouTube mohl využít k mému prospěchu. Sepsal jsem si seznam věcí, které bych chtěl díky YouTube získat. Znělo to jako úžasný nápad, ale byl to háček. Když jsem začal natáčet, ve škole jsem se stal terčem posměchu a začali mi říkat, že to nikdy nikam nedotáhnu a že to celé vlastně dělám úplně zbytečně. Každý den se pro mě stal stereotypní a už mě to přestávalo bavit. Chtěl jsem udělat nebo zažít něco, co by mi dodalo dál chuť do života. O prázdninách roku 2014 jsme šli společně s Vendelem na premiéru Zaříkávače lží. Když to všechno skončilo, jako by se ve mně něco zlomilo. Nejfejkův příběh mě natolik motivoval, že jsem chtěl zažít podobný příběh jako on. S takovým štěstím jako on, s takovým koncem jako on. Jeho příběh udělal zkrátka velký zlom v mém životě. Přesto se 21. prosinec 2014 pro mě mělo stát osudovým dnem. V tenhle den mi asi do čista přeskočilo a chtěl jsem si dokázat, že mám opravdové přátelé, kterým můžu věřit. Napsal jsem Vendalimu a Simonovi o tom, jak bych si přál, aby si prožili svůj život na maximum. Zároveň jsem v téhle zprávě psal o tom, jak se už nechci trápit a chci se zabít. Nechtěl jsem, aby skončil jako já, ale aby si plnili svoje sny a aby si užívali každé chvíle, kterou můžou. V okamžik, kdy Vendali zprávu dočetl, zavolal policii, která u nás 5 minut před půlnocí zazvonila. Když k nám vešli, začali se mě vyptávat a mých rodičů na různé věci ohledně psychiatrické léčebny nebo braní nějakých prášků pro narušené lidi. Začátkem nového roku se o mě začalo dozvídat čím dál tím více lidí a mezi nima byla i ona. Ze začátku obyčejná holka, která ráda sledovala moje videa. Později si se mnou začala psát a po nějakém čase se z nás stali nejlepší přátelé. V té době ale zrovna prožívala těžkou šikanu ve škole a já jí chtěl ze všech sil pomoct. Jelikož jsme se ale nikdy neviděli, tak moje jediná možnost bylo jí motivovat, aby nic nevzdávala a bojovala. Na začátku prázdnin jsme se začali více poznávat a zpřátelili se natolik, že se se mnou chtěla sejít a poznat mě osobně. Ale já při první příležitosti hned odmítl. Ze strachu. Bál jsem se, že nebudu ten člověk, kterého si představovala a že zkrátka bude ode mě očekávat něco víc. V té době jsem procházel pubertou a tak jsem věděl, jaký dokážu být. A to byl zároveň taky důvod první a poslední hádky. S novým školním rokem přišlo překvapení. Kromě toho, že jsem přesáhnul 5000 odběratelů a musel jsem jít z papričky jako odměnu, tak se to ve škole začalo zlepšovat. Koncem roku 2015, když jsem zrovna ležel na gauči, tak jsem si projížděl fotky na Instagramu a najednou se tam objevila ona. Neváhal jsem a kouknul jsem se, co se u ní za ten půl rok změnilo. Nedalo mi to, tak jsem jí prostě musel napsat. Netrvalo dlouho a dostali jsme se zase k tomu, že bychom se mohli setkat. Po takové době už jsem prostě nemohl odmítnout. Když jsem dorazil na hlavní nádraží, tak jsem obešel snad všechny místa, ale nikde nebyla. Když v tom se za mnou rozeběhla a já byl dost překvapený, ale objala mě a pak i já jí. Celý den nevěděla, kam s ní chci jít, ale já měl přesně naplánovaný, kam půjdeme. O tomhle místě jsem vám už dával nápovědy na sociálních sítích, fotkama, kterýma jsem odpočítával čas do tohohle videa. Je to kopec, kde je asi nejlepší výlet z okolí a řekl jsem si, že je to to pravé místo pro tenhle okamžik. Zažíval jsem to nejlepší období v mém životě. Splnil jsem si všechny body z mého seznamu a mohl jsem si konečně začít užívat toho, co mám. Čím šťastnější jsem ale byl, tím víc jsem zapomínal na problémy, které se postupně začaly navalovat. Koncem ledna se náš vztah začal zhoršovat a ve škole jsem začal propadat. 2 týdny na to jsme se dohodli, že se sejdeme na hlavním nádraží, kde na ní počkám a všechno si vyříkáme. Koupil jsem jí tu nejkrásnější kytku, kterou jsem kdy viděl. Když jsem dorazil na hlavní nádraží, věděl jsem přesně, kam mám jít. Dohodli jsme se na místě, kde jsme se poprvé uviděli. Když jsem se kouknul na hodiny, zjistil jsem, že jsem přišel přesně na čas a zbývalo mi už jen čekat na ní.
ale ona nepřišla. Měl jsem tolik možností, co jsem mohl udělat, ale jediné, na co jsem se zmohl, bylo vrátit se zpátky tam, kde to všechno začalo. Já se ale nevzdával a začal jsem přemýšlet o těch nejbláznivějších věcech, co bych mohl udělat, abych ji získal zpátky. Napadlo mě tolik věcí, co bych mohl udělat, ale nikdy k ničemu nedošlo, protože přesně o osobní později si našla někoho jiného. Na několik měsíců jsem se psychicky zhroutil a začal jsem přemýšlet o tom, co se mi vlastně za ty poslední roky stalo. A začal jsem si uvědomovat, že to, co jsem si kdysi přál, se mi pomalu začínalo plnit. Chtěl jsem si prožít to, co kdysi zažil Nejfake. Jenomže já měl tenkrát na výběr. Na konci roku 2015 jsem byl na rozcestí, které rozhodovalo o všem, co jsem si za poslední rok zažil. Obě holky jsem moc dobře znal, obou holkám jsem dost pomáhal a oni mě. Ale přesto jsem se mohl rozhodnout jenom pro jednu. 10. června se vše změnilo. Stal se zázrak a já se znova objevil na rozcestí. Ale tentokrát už jsem měl jasno. Měl jsem mít celou tu dobu před očima. V té době jsem začínal dostávat nápady na video, kde bych vyprávěl svůj příběh, jako to tehdy udělal Nejfake, který kdysi motivoval mě. Každých 10 dní jsem mázal na Instagram fotky z natáčení. Každá fotka v sobě skrývala indici. Když jsem 1. srpna vydal teaser, tak se to k ní dostalo. Ten večer mi z ničeho nic přišla zpráva na Facebooku, kde mi napsala, že mi tam zítra něco nechá. Nejdřív jsem byl dost překvapený, ale pak jsem odepsal a domluvili jsme se, že se sejdeme na našem místě. Jak dlouho už to je? 6 měsíců. Chyběla jsi mi. Ty mě taky. Nakonec je vše u konce. Své vzpomínky na ní jsem shromáždil a nechal to na pravém místě. Kdy to špatné, časem odvané. Když se ohlédnu za svou minulostí, uvědomím si, že to tak mělo vždycky být. Člověk se musí smířit s tím, co se stalo a nechat svou minulost za sebou a udělat první krok k nové kapitole života. Adame?